Lifetime in repeat. Zdravím vás, botanici, u tohoto netradičního videa. Toto je můj batoh a já se vám chci pochlubit, protože jsem si dneska koupil od jednoho ostravského pěstitele miniaturní orchidej Pleurotalis rubella. A tady je. Předávali jsme si na parkovišti, vypadalo to, jak kdybych si kupoval drogy. Ale já jsem si koupil za 250 korun takovouhle odnož orchideje. To zkusím tou jednou rukou. Ty vole, to asi nepůjde. Ale já vám to prostě chci ukázat, jak to kurva vypadá. Ty vole. Do hajzlu. No má tam i květ a já ho nechci zničit, takže... Je tam dírka. Už pronikám do sáčku. A už tam jsem lidi. Tak je to jedna z mála orchidejí v mé sbírce, ale slibuji, že sbírka orchidejí se bude pomalu a pozvolna, možná i rychle, podle toho jak budou prachy a čas a všechno rozrůstat. Tak ještě pouštěk. Jednou rukou fakt to jde blbě. Ale už je vidět. A já to prostě musím položit. Tak, ono to fakt jako tou jednou rukou jde hodně blbě. To bude, je to napínavý, že jo? Aspoň to není tak jednoduchý. A tady je, vidíte ten květ? Takováhle malá svině. Za 250 Kč mohl jsem si koupit třeba alkohol, ale já jsem si koupil orchidej. Takže už se těším, až ji budu sázet. Budu si o ní nastudovat víc informací, abych mohl dělat chytrýho a dotočit vám nějaký návod na pěstování a postup sázení, ale prostě takhle vypadá. Dostal jsem ji takhle v ubrousku vlhčeným, což je správně, a už se těším, až těch orchidej bude v té vitríně víc. Takže já jdu nachystat asi substrát, nějaký info o lokalitě a přihlásím se za chvilku znovu. Tak vás zdravím, přátelé, u videa s mini orchidejí Pleurotalis rubella. Koupil jsem ji teda za 250 Kč od jednoho pěstitele, takovouhle odnož nebo prostě trsík, co se mu povedlo nějak jako kdyby odtrhnout. Což je taková jako normální cena, dá se prostě sehnat i za 200. Kdybyste chtěli tu samou orchidej, tak na Araflóře se dá koupit o něco větší trs za 13 eur, ale musíte si k tomu prostě připočítat dopravu, takže vás vyjde o něco dráž. Ale jinak ty mini orchideje se prodávají takhle za ty ceny od těch 200 do 300 korun. A mě ty mini orchideje prostě teď posedly, měl jsem jich dřív celkem dost, měl jsem nějaký lepantesy, bulbofila a tak dál, ale postupem času ta sbírka nějak zašla upadat, já jsem se na to na 10 let vykašlal a teď se k tomu zase znovu vracím a k těm masožravkám bych postupně chtěl těch orchidejí nějak jako dokoupit víc. Takže pokud máte něco navíc, tak určitě nabídněte, můžeme vyměnit nebo od vás rád něco koupím a nebojte se mi prostě napsat maila. Já se k tomu teda k těm mailům dostávám vždycky se zpožděním tak 14 dní, takže se předem omlouvám, že na ně nestihám odepisovat, ale je toho fakt strašně moc. Ty zajímavé maily se ztrácí v té změti těch nesmyslných dotazů, typu proč černá mu chlapce pást, můžu svítit žárovkou na láčkovku a takovýhle kokotiny, prostě to je fakt strašný, ty lidi prostě nepřemýšlí, no. Takže se omlouvám za ten výlev, ale jako fakt už jim to sere, prostě lidi, myslete trochu, než něco napíšete. Tak, ty zpátky se na té orchidej. Je poměrně nedávno objevná, vyčet jsem, že ji objevili v roce 1977, což těm botanikům tu dobu závidím, protože dneska nemůžete nic, dneska nesmíte ji prostě pomalovat do toho pralesa, pokud už tam nějaký pokácený strom s trsem orchidej najdete, tak na ty orchidej nesmíte ani sáhnout. Prostě žijeme v takové divné době. Ta orchidej se vyskytuje v Kolumbii, v Panamě, v nadmořské výšce nějakých 1100 až 1400 metrů nad mořem. Nicméně není úplně chladnomilná, vyžaduje trochu teplejší klima, takže úplně ideální do těch našich právě těch bytových vitrínek,
které nejsou nějak chlazené a svítíme jim tam různě těma ledkama a tak dál. Ten pěstitel, od kterého já tu kytku mám, tak ten má normálně volně na parapetu. Tahle orchidea je epifitní, to znamená, že roste na stromě, bacha, není to žádný parazit, což se často o těch orchideích říká, že to jsou prostě parazitní kytky, blablabla. Epifit znamená, že prostě roste přichycená na větvi, na skále a neroste terestricky, to znamená v zemi. Roste prostě epifitně a žije ze zrušené vlhkosti. Ty kořeny slouží jenom na to, aby se ta kytka v podstatě chytla k té větvi a většina těch epifitních rostlin těma kořenama tu vodu nebo tu výživu není schopná ani přijímat. Přijímají to spíš jako kdyby třeba ty lancie konkrétně, ty to přijímají vyloženě jenom těma listama, těma šupinkama. Orchideje většinou si těma kořenama pomáhají, chytnou se a přijímají i tu vlhkost. Ten pěstitel jí měl normálně zasazenou teda v tom květináči a koukal jsem, jim poslal nějaké fotky, měly zasazené v živém rašeliníku, respektive sušeném, mokrém rašeliníku a myslím si, že tam měl i perlit. A já ji teda zasadím úplně stejně, tu orchidej. Takže teď si nachystám teda substrát a budeme sázet. Přátelé, já mám ještě zásobu toho rašelníku, co jsem si koupil, ten suchý, jak jsem na něj dělal recenzi. Mám ještě tady zbytek nějaký v tašce, takže ten použiju. Myslím si, že to je tak nějak jako aj moc ještě, takže uberem. Uberem, když tak přidáme, že jo. A trošku to nakombinuju s tím perlitem. Já vlastně popravdě ani nevím, proč tam ten perlit teď budu dávat, ale mi se prostě ten perlit líbí. On to jako kdyby trošku má provzdušnit a já fakt vůbec nevím, proč tam budu dávat, ale prostě tam mám, takže to tak nasypu. Teď jsem to asi trochu přehnal, ale co bych pro tu kytku neudělal, že? Tak to takhle jako rukou promícháme. Tak, no jak jsem říkal, že to je úplně čistý ten rašelník bez bordelu, tak nějaký bordel tam je, no. Ale jeho tam teda jako méně rozhodně než v tom rašelníku prapůvodním. Tak, teď tady dáme trochu jenom na spod, takhle. Teď uděláme operaci, on už to teda trochu osklo, ale bylo to mokrý, ten brousek nebo kapesník nebo co to je. Nůžky jsou na hovno. Tak vidíte, nějaký kořeny tam jsou. Tak, já teda to video točím až po dvou dnech, co jsem ji dostal, já jsem prostě nestíhal. A mezi tím ten květ jako uschl, no. Ale jinak ta kytka jako byla na okně, tak já to jenom tak jako přiměříme. Tak, naladujeme to do boku. Čověče, lidi, já budu muset ještě trochu toho rašelníku tam možná dát. Nejsem si úplně jistý, jestli jo. Tam náhodou není málo, a jakože je, no tyjo. Stárnu, můj odhad na dávky rašelníku je velmi zkreslený. Což znamená, že byste měli pěstovat kytky, dokud jste mladí, bystří, čiperní, neberete tolik drog a ve škole dáváte pozor. Takže nacpem tam ten rašelník. Ještě mi tady zavazí ta kamera, tyjo, to je prostě, to jsou podmínky, ale to je nádherná kytka, že? A ona výhoda těch orchidejí je, že to má jako kdyby hodně podobné podmínky, jako mají ty naše masožravky. Takže v podstatě každou tu sbírku, téměř každou, můžete obohatit takhle o nějaký ten epifitní skvost. A ta péče je fakt minimální. Já to prostě takhle s tím květináčem, co je ten květináček, takhle ponořím, teda postavím, položím do té vitriny, kde je zhruba centimetr až dva vody. No. Já jsem to původně chtěl nechat tak jenom na okně, ale já to teď prostě celý reorganizuju, udělám si nový vitríny a asi prostě zkusím dát taky do vitríny. A pokud se začne nějak jako zabarvovat trochu víc, tak uvidím a když tak dám prostě do ten na ten parapet, kde budete toho světla méně, no. Uvidím. Takže jak jsem říkal, stačí pokojová teplota, je to takový teplomilnější druh, světlo
Četl jsem, že mírně rozptýlené až přímé, ale prostě je to orchidej, roste na stromě, téměř v nebi, takže toho sluníčka tam dostává asi dardy a já si myslím, že ho bude mít prostě ráda, takže i toho sluníčka dopřeju, toho světla umělýho, a budu ji mít v té vitríně. Takže přátelé, pochlubte se určitě do komentářů i s vašimi zkušenostmi s pěstováním orchidej, pokud nějaké orchideje máte. Určitě pošlete nějaký druhý, co pěstujete úspěšně a co se vám daří množit, co už vám vykvetlo, protože mě samotného to zajímá, teď těch kytek si chci pořídit trochu víc a chci zkoušet, jak jim to prostě bude prospívat to prostředí v těch vitrínách a na tom okně. No, já doufám, že video se vám líbilo, určitě dejte like, komentujte, pište dotazy, video sdílejte a já se těším na viděnou u dalšího videa. Mějte se krásně.